Takže čus lidi, vítám vás u mého krátkého videa a dneska bych se vám chtěl jenom říct, že by bylo takové hlasování, že jestli bych se měl to začít streamovat CSGO, což je tady ta hra, kterou teďka hraju, anebo hrát prostě Roblox, třeba Pet Simulator a tak. Takže tak, no. A když tak vaše hlasy pište do komentářů a já si to moc rád přečtu. A když tak ten stream bude v pátek. Já vím, už jsem dlouho nevydal streamy, protože jsem prostě neměl čas a tak. Doufám, že to nějak v pátek stihnu. Takže tak, no. Takže dejte like, komentujte vaše hlasy a uvidíme se v pátek a čus.